Zdar na zdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na testovací verzi nového britského desítkového torpedoborce Daring. Do hry přijde brzo celá linie, já jsem neměl ještě čas odehrát ty lodě nějak tak všechny, hrál jsem jenom osmičku, devítku, desítku, ale ta desítka celkem schrnuje i tu osmičku, devítku, co se týká herního stylu a nějakých vlastností, schopností. Takže mrkneme se jako vždycky na statistiky kapitána, moduly a tak dále a tak dále. A musím teda říct, že Wargaming tuhletu linii torpedoborců představuje jako takzvaný obraný torpedoborce. Nevím moc, co si pod tím mám představit. Každopádně některé ty vlastnosti by tomu tak nějak odpovídaly, ale obraný torpedoborec může být asi úplně každý. Spíš mi to přijde taková omluva jako pro některé věci, které mě úplně až tak nepřesvědčily na té lodě. No, nebudu předbíhat, začneme od začátku. Body výdrže 24 300, je to už se skillem na kapitánovi, jinak je to něco málo přes 20 000, nepamatuju si z hlavy přesně. Pancíř neřešíme u DDčka. Hlavní děla, 6 114 mm děl s brutální rychlostí reloadu 2 sekundy, zase pozor, je to se skillem na kapitánovi a s modulem na přebíjení. Ta základní doba reloadu je myslím nějaký 2,5 sekund, takže dostaneme se na tuhletu hodnotu. Co vám trošku možná napovídá, že 114 mm, že tahleta loď se bez IFHE neobejde. Protože ta penetrace základní je velmi malá, je tam standardní penetrace hečková jako u většiny lodí ve hře, to znamená vaše ráže děleno 6, takže IFHE jsou celkem nutnost, bohužel. Ostatní parametry těch děl už nejsou vůbec špatný. 8,3 sekundy otáčení rychlost dělových věží, 118 metrů přesnost. 17 damage na hečku, myslím si, že americký DDčka mají 18, jestli se nepletu. Slušná je základní šance na zapálení, bohužel tím, že máme IFHE a neměl jsem dost bodů na to tam dát Demolition Experta a myslím, že vlajku tam mám jenom jednu. Ještě se podíváme, jo, takže s dvouma vlajkama a bez Demolition Experta se dostanete na celkem solidních 8%. Berte potaz to, že na desítkovém týru mají všechny lodě desítkový vlastně 50% rezist proti požárům, to znamená jste na nějakých 4%, když to vlastně vezmeme kolem a kolem. Ale s tou rychlostí střelby každý 2 sekundy plus 6 děl. Je to hodně slušná zapalovací schopnost. Možná bych zvážil potom, to už se dostáváme teda ke kapitánovi, ale místo HPček vzít Demolition Experta, záleží na vás, jako co budete asi preferovat. Bohužel kvůli těm IFHE máte dost omezený množství bodů, který můžete použít, takže to nemůžete prostě jednoduše dát všechno. 2100 damage na APčku, musím teda říct, že ty APčka vůbec nejsou špatný, zkoušel jsem do bitevek, bokem i do křižníků a někde okolo třeba, dejme tomu do nějakých 10 km, jsou velmi, velmi slušně použitelný. Ústivá rychlost 746 metrů, nejsou to tak brutální padáčky jako třeba u amerických torpedoborců, ale zase to nelítá třeba jako u ruských DDček, takže něco jako mezi, není to úplně nejhorší, ale není to úplně jako extra pohodlný. Základní ostřel je trošku podle mě overkill, 13,8 km je víc než Chabarovsk se skillem na kapitánovi, já ho tam ani nemám. Zase se tady projevuje to, co říkám už další dobu, Wargaming absolutně jako nežije v souvislostech a ty lodě si jako upravuje tak, jako, jak je zrovna potřeba jako v nějakých parametrech, který se zrovna ve Wargamingu jako zalíbí, že je třeba upravit, ale přijde mi trošku nesmyslný, že základní dostřel tady na Daringovi je 13,8 km se 114 mm dělama a na ruských 130 mm dělech i se skillem na kapitánovi plus 20% máte 13,6, no 13,5, něco takovýho. Posuďte sami, jako těch nelogičností začíná být v té hře tolik, že už se tomu člověk může jenom smát. Každopádně děla budou teda vaše hlavní výzbroj a hlavně teda to brutální DPMko a velmi slušná šance na zapálení. Takže dostáváme se k torpédům, tam už to bohužel není taková sláva. Základní reload 120 sekund, myslím, že to nemám vůbec nic na torpéda, takže 2 minuty, což by nebyl až tak takový problém, že jak jsem říkal, děle jsou vaše hlavní zbraní. Ale celkově ty parametry těch torpéd jsou dost
dost o něčem, když vezmeme v potaz, že na desítce je hromada lodí s radarem, který má, že jo, základní dosah 10 km. Ruský lodě mají dokonce na 11,7, takže váš dosah torpéd 10 km je celkem směšný. Bohužel ani zbytek těch torpéd není nějak jako extra zázračný, 16700 damage, že jo, na desítce už taky není nic extra. Ale není to vysloveně špatný, to rozhodně ne. Ale jsou pomalý celkem, 62 uzlů. Hlavně ten Renault 2 minuty. Jsou docela stealthy, takže 1,3 km spot. Nemá to samozřejmě třeba na panazijský hlubinný torpédoborce, ale nebo hlubinný torpéda. Ale jako žádný zázrak, úplně ty torpéda nejsou. Největší výhodou je, že můžete pouštět po jednom, jako všechny britské lodě, to znamená občas do nějakých užinek, kde by třeba, kdybyste to poslali torpéda normální, s normálním spreadem, širokým, nebo standardním prostě, tak jsou tam mezery, že jo, kterým se dá vyhnout. Tady můžete pustit třeba jeden spread, ačkoliv teda musím říct, že teď zatím je tam pouze širokej, jakoby širokej vějíř, a nebo možnost pouštět po jednom. Já bych teda daleko víc uvítal úzký vějíř a pouštět po jednom, ale uvidíme, jak to bude ve finální verzi, protože myslím, že tohle už to mělo být i u britských křižníků, nakonec to po napřání komunity Wargaming změnil, ale uvidíme, a to asi největší výhoda, že můžete teda v nějakých situacích se to může hodit, že torpéda můžete pouštět po jednom, ale celkově říkám, ty torpéda nejsou jako žádný zázrak a asi by mi ani nevadilo, jsou slabý a ten dlouhý reload, ale vadí mi dosah 10 km, který vám prostě nedává žádnou šanci jako torpédovat nějakou loď s křižníkem, pokud zrovna nepluje k vám. A co se týká AAček, na 10. týru myslím, že Z-52, Grozovoj, Chabarovsk a mají lepší AAčka, navíc Grozovoj a Gearing mají AA baráž, máte v podstatě lepší AAčka než jenom než Shima. A jestli se nepletu, a myslím si, že i panazijský dedečko má lepší Ačka. Ale mrkneme, to 64 damage, základní dosah je 5 km, mám tam modul. A 76 na 4,2 km. Chválně mrkneme na Yuanga. 45, 32, 23, 36, no dejme tomu, že to je tak cca srovnatelný. Ta nejdelší aura. Ta nejdelší aura na D-ringu má 64. Jako nebudete se střelovat jako letadla jak na běžícím páse, to rozhodně ne. Občas něco se střelíte, ale pro letadlovku budete celkem snadný cíl. Co je moje největší výtka zatím obecně k britským torpedoborcům, je strašně špatná rychlost. 36,8 uzlu je už s vlajkou na rychlost. Což by ještě nebylo až tak úplně strašný, ale těm lodím kompletně chybí engine boost. To znamená, jako v situacích, kdy se prostě někde zapomenete a potřebujete se z té situace dostat, tak neutečete třeba ani některým křižníkům, že jo. Zalo se speed vlajkou, snad i Moskva je rychlá, rozhodně Henry IV, že jo, ten má rovnou to samý co vy, navíc má engine boost plus 20%. A kolik pak má minuta, třeba takový 35,2, ani nevím, jestli to je se s vlajkou, jo, to už je s vlajkou, dobře, tak tomu relativně utečete. Booster 33 uzlů a myslím, že bez speed vlajky, je to tak. Je to prostě strašně na hraně a jakmile vás donutí jako nějak ještě, třeba pustí radar, donutí vás ještě nějak manévrovat, tak nepočítejte s tím, že těch 36,8 uzlů jako budete mít. A je strašně těžký s tím jako něčemu utíct. Už se mi to vymstilo, že prostě jsou lodě, které se vám vysmějou, co se týká rychlosti. Navíc třeba vaše nějaká hlavní úloha by měla být asi lovení dedeček, jestli jsem to správně pochopil, tady ty všechny ty statistiky, které ten Wargaming těm britským torpedoborcům dal. A vemte si, že třeba taková Shima, prosím pěkně, má 41 uzlů. A je to už se speedvajkou a navíc má engine boost, takže se dostane třeba na nějaký 43 a něco. A vy se budete plahočit maximálně nějakýma 36, protože přeci jenom nikdy neplujete vysloveně rovně, že? Takže jako honit nějaký torpedoborce po mapě je celkem o nervy. A plus další věc, velký bacha si dávat na ruský DDčka, který jsou samozřejmě o dost rychlejší. A navíc sice máte dobrý DPM-ko, ale oni přeci jenom střílí trošku
trošku přesněji, ty jejich granáty mají větší ústěvou rychlost a mají taky velmi slušný DPM a hodně slušný damage na granátu, takže se trošku obávám, že ruský DDčka budou takový hodně velký counter právě britských. A vaše jediná obrana je kamufláž, ale bohužel pokud se prostě někde ocitnete sami nebo prostě někde trošku dál od týmu, tak si na vás samozřejmě ruský torpedoborec celkem snadno osvačí. Poloměr otáčení 630 metrů celkem slušný, bohužel kormidlo zase nebylo nic extra, už tohleto je hodnota s modulem na kormidlo, jinak je to přes 4 sekundy, 3,7 není jako úplně top liga, když se podíváme na gearinga, kde navíc nemám, myslím, modul na kormidlo, ještě se prostě podívám. Tady mám modul na motor, protože 3,3 už je v pohodě. Kdyby jsem se dostal po 3 sekundy, že jo, a daring je tam trošku nutnost, takže zase místo, abyste třeba použili modul na rychlejší rozjíždění, třeba ze smoku se to může hodit a tak dále, což se hodí na každý DDčko, když někde stojíte ve smoku, že jo, střílíte, najednou přijedou torpéda, tak se rychle rozpohybovat, takže celkem nutnost použít modul na kormidlo, ale není to zase takový bruser, 3,7 sekundy s tím se dá celkem žít. Vaší největší devizou, nebo kromě děl, by měl být concealment, který u těch nižších týrů je velmi slušný. I na Kosekovi, jestli jste se koukali na první video, co jsem dělal, tak tam byl velmi slušný concealment, až možná přestřelený, já myslím, že už byl opravený v tomhle patchi. Ale obecně ty britský dědečka mají jeden z nejlepších concealmentů na svém týru, občas se tlučou s japonskýma, je to tak jako hodně podobně. Měli byste být zase jako tady s tím concealmentem asi největší counter Shimakaze, která má 5,6, že jo, a celkem s přehledem. Tady na tom 10. týru má nejlepší spot, takže vy se blížíte a těch 100 metrů už nehraje takovou roli, že se spotnete celkem tak nějak plus minus navzájem, že než se ta loď vykreslí, že jo, tak dále. Bohužel, jakoby ten bonus není zas až tak významný proti ostatním torpedoborcům, který třeba nechcete potkat, že jo, Grozovoj, na nějakých 6 km spot. A těch 300 metrů vás nějak extra nezachrání, protože jak jsem říkal, jste hodně pomalý, než se otočíte, tak už svítíte a už jste v přestřelce. Takže jako musím říct, že teda kromě toho velkého DPMka z té lodě zde nejsem úplně nadšený, protože taková loď jako před vaší flotilu a spíš se přizpůsobovat, jakoby vy se spíš musíte přizpůsobovat tomu, kam plujou vaše lodě v týmu, než abyste si mohli tak nějak dělat jako co chcete, protože ta nízká rychlost znamená, že za A nikam rychle nedojedete, nic rychle neobjedete. Za B rychle neutečete, to znamená, jakmile nebudete mít podporu, tak na tom budete dost mizerně a to se trošku blbě hraje jakoby ve spojení s tím, že vaše torpéda jsou celkem slabý s krátkým dosahem a jako říkám, no obecně se mi z toho lodí zatím nehrálo úplně nějakého extra skill, nebudu předbíhat, uvidíme pak v nějaký ostrý hře. Mrkneme na kapitána, ten chce teda taky jako trošku speciální treatment, protože třeba co jsem měl kapitána už na britský dědečka, který jsou ve hře, takže jmenovitě Kosák a Campbelltown nebo co tam je, tak jsem zvolil trošku jiný rozložení skillů, protože Kosák je hlavně o torpédech, ale tahle ta loď úplně zrovna ne, to je hlavně o dělech, že jo. Takže na začátku preventive maintenance, asi povinnost CCA na všechny dědečka. To samý za dva body, Adrenalin Rush a Last Stand, tam taky nevidím žádný rozdíly a obecně, co se týká DDček. Za tři bodíky těch možností je celá řada. Já jsem zvolil experta na přežití kvůli HPčkům, což je taková moje volba asi u všech desítkových DDček. Čím díl přežijete, tím samozřejmě líp pro vás. Základní střelecký výcvik na posílení rychlosti střelby děl. Někdo by se mohl hádat, že proč si nezvýší šanci na zapálení, ale tady je to procentuální přídavek 10%, že jo. Zatímco tady dostanete jenom 2% šanci na zapálení, která se navíc dělí, že jo, ještě vlastně dvěma. Respektive se spůlí na 10. týru, protože jak jsem říkal, desítkový týry mají 50% proti zapálení. Takže v výsledku máte 1% šance na zapálení, ale o 10% rychlejší reload. Takže určitě základní střelecký výcvik. Mně by se teda na této lodi hodil určitě i superintendant a i rychlejší reload torpéd, ačkoliv teda ty torpéda nejsou, jak jsem říkal, nějak extra, ale bohužel
musíte za 4 bodíky vzít IFHE a kamufláž, což jsou zase jako povinný body na tuhletu loď, protože bez IFHE neuděláte vůbec nic. První hru jsem hrál bez IFHE. Přes 300 granátů jsem nasázil do Yamata hečkových s 0 damage a 3 ohněma. Takže IFHE prostě naprostá nutnost i proti DDčkům, i proti křižníkům, proti všemu, naprostá nutnost IFHE, podobně jako druhá linea japonských torpedoborců doteďka, kde bylo Akizuki. Akizuki dostala a celá ta linea dostane buff, že ty 100mm japonský děla budou mít vlastně penetraci hečkou čtvrtinovou, takže IFHE už nebudou taková nutnost, ale tady bohužel, jak jsem říkal, penetrace standardní děleno 6, takže IFHE bohužel nutnost. Concealment Expert zase samozřejmě moc. Co se týká modulu, Min Armor Modification 1, tam asi není moc jako co řešit. Možná pokud si chcete zbavit nutnosti dávat vlajky proti detonaci, ale rozhodně ten modul bych řekl ideální. Zase Propulsion Modification 1 dávám na všechny DDčka, protože nejhorší, co vám může stát, je vyřazený motor. Na dalším slotu, jelikož ta loď je přesná, že jo, je to DDčková přesnost, získali byste o něco rychlejší otáčení torpedometů, ale celkem nevýznamný bonus. Radši jsem prodloužil dosah Aček, někdy se to může hodit, když vás bude otravovat letadlovka, případně budete potřeba se střelit nějaký spotovací letadlo, který bude okolo vás kroužit. Ono se to nezdá, ale ten kilometr navíc občas pomůže. Na dalším slotu, jak už jsme si řekli předtím, velká nutnost kormidlo, bez toho je to celkem slabota. Na dalším slotu určitě concealment, protože vaše největší výhoda je právě ten concealment, takže jak 4 body na kapitánovi, tak modul samozřejmě. A na posledním slotu, jelikož vaše dělové věže se otáčejí velmi rychle, tak jsem zvolil ještě o něco rychlejší rel, protože jak jsem říkal, ty torpéda jsou dost situační. Navíc tady s tím modulem se často stává, že vám nepřátelský lodě často vyřadí torpedomet na stálo a to úplně nechcete za ten trošku rychlejší rel torpéd. Myslím, že to úplně nevyplatí, kromě čistě torpedovacích DDček, třeba ať už německý DDčka, japonský DDčka, i americký, který hodně spolíhají na torpéda, že jo, protože v dnešní metě radarů jako někde se zasavit ve smouku a střílet dělíček není úplně ideální. A to se zpátky dostáváme k tomu, proč si myslím, že tato loď není nějak jako extra úžasná, protože za A strašně spolíhá na tým, nemůžete moc operovat sami kvůli rychlosti, za B hodně spolíhá na děla, ale není to prostě ruský styl hraní, že jo, jako na Chabarovskou Grozovu, i když si prostě můžete jezdit na 13 kiláků a pohodlně trefovat, ty padáčky na tu velkou vzdálenost už jsou docela velký a jste pomalí, sedíte strašně vysoko ve vodě. Když to srovnáme třeba s Yue Yangem, podívejte se na ten trup, tak Daring si troufnu říct, že je dvakrát vyšší a taky je pěkně macatý, že jo. Podívejte se, jak je ta loď tlustá, když to zase srovnám s Yue Yangem, nebo třeba se Shimou, vidíte ten velký rozdíl. Takže samozřejmě AP penetrace, zbytevek, velký problém. To, že sedíte vysoko ve vodě, pochytáte strašně granátů do trupu a prostě nějaký jako dělový souboje na otevřeném moři, nemáte heal, že jo, jako třeba Chabarovská Grozovoj. Takže nějaký dělový souboje na otevřeném moři se prostě pro vás nekonají. Tak dostaneme se ještě ke konzumablům, kde teda z pro mě nepochopitelných důvodů chybí engine boost, i kdyby byl na výběr. Vlastně tady by měl být prostě čistě přidaný engine boost, všechny torpedoborce ve hře ho mají. A nevím, proč by zrovna britský torpedoborce ho mít neměli a měli by mít nějakých trapných 30-35 uzlů základu na 10. týru. Co máte je hydro, který není bohužel zdaleka tak dobrý jako německý, že jo, který má dosah až z nějakých 5,88 km, myslím, že na 10. Tady celkem jako slabých 3,9 km na lodě, 261 km na torpéda, co když si vezmeme, a to jsme na 10, jo, vemte si, že ty torpedoborce na nižších týrech mají ty hydra daleko horší, myslím, že jsem to dost komentoval u preview na Koseka, premiový osmičkový DDčko, takže jako to hydro prostě není žádný zázrak a pokud vám přejdou nějaký hodně rychlý torpéda, 70 uzlový, ať už třeba nevím, F8 japonský, nebo třeba Fletcherovský torpéda, který může mít nově i Giri,
a klidně i německý torpéda, který má nějakých kolik 67 uzlů, 68, něco někde okolo té hranice. A někde budete stát a zrovna tam budete stát fakt blbě, tak ani tohleto hydro vám jako nemusí zaručit, že se stihnete včas rozjet a vyhnout. Takže jako to hydro jako dobrý, má hodně dlouhou dobu trvání, 3 minuty, což je jako v pohodě, můžete s tím jezdit valnou věč a rychleji reload, necelý 2 minuty. Takže s tím můžete jezdit jako celkem dost jako s hydrem, ale je zase čistě obraný, určitě to nefunguje jako u Němců, že si vyjedete do kepu, vidíte redečko, donutíte ho zasmoukovat a přejedete si pro něj s hydrem. Takhle to rozhodně nefunguje, a opravdu jako čistě, jako dá se říct, obraná loď. A to se mi nelíbí v tom smyslu, že spolíháte za A, jaký chyby udělá nepřítel, jak vás bude podporovat váš tým a jste absolutně závislí na těchto těch okolnostech. Takže že jakoby, není to úplně extra loď na, pro nějaký kreativní hráče a na nějaký vytváření tlaku a obracení her. Myslím si, že ne, ale myslím, že to je velká škoda, protože myslím si, že mě osobně ten styl vyhovovat úplně nebude. Možná na spoustě z vás, jo. Ale těch ústupků si myslím, že je celkem dost, hlavně co se týká teda té rychlosti a těch torpéd, které jsou snad ještě horší než torpéda na Grozovo, jo, já se schválně, schválně si uděláme srovnání. Máme jich tady 10, s dosahem 10 km, reloadem 2 minuty a 62 uzlama. Když se podíváme na Grozovo, který momentálně vec s nejhoršíma torpédama, tak reload je o něco rychlejší, ačkoliv teda tam možná mám nějaký modul nebo skill. Mám skill na kapitánovi, takže dobře, daring o něco rychleji přebíjí ty torpéda. Je jich 10, stejně jako tady. Na Grozovo mají trošku slabší damage o nějaký 2000, mají stejný conceal, stejný dosah, ale jsou o 3 uzly rychlejší. Takže ve výsledku máte hodně podobný torpéda jako Grozovoj, ale pořád si trochu říct, že Grozovoj je na tom, co se týká děl, líp. 3,5 sekundy reload, ale velká šance na zapálení, nepotřebujete IFHE, že jo, když vám sebrou další 4 body, ty granáty lítají rychle na plocho, takže je snadný s nima trefovat, děl máte stejně, akorát jak říkám, ten reload je trošičku pomalejší. Máte lepší APčka rozhodně. Jo, takže... A Grozovoj nemá o tolik horší concealment. A nezapomeňte na důležitou věc. Grozovoj má brutální rychlost v základu 39,5 uzle, myslím, že to je už s vlajkou. Navíc má engine boost, takže se v pohodě dostanete přes 40%. Má AA baráž, má heal, jediný co vlastně postrádá je hydro. A trošku horší kamufláž o 300 metrů. A jinak si troufnu říct, že Grozovo je ve všem lepší. Lepší AAčka, lepší rychlost, podobný kormidlo, že jo, trošku horší poloměr otáčení, je podobně, je trošku větší, je trošku delší, taky to rozhodně není malá loď, ale obecně si troufnu říct, že Grozovo je prostě to, co jako Wargaming přisuzuje, že by měl dělat daring se svým připitomnělým hydrem, který je celkem jako fakt čistě obraný. A velkým reloadem, tak si troufnu říct, že to samý dokáže Grozovoj s tou výjimkou, že nebudete mít prostě hydro a to můžete nahradit vlastně tím, že si na loď dáte na kapitána skill Vigilance, který ušetříte 3 body s tím, že nemusíte mít IFHE a máte v podstatě daringa lepšího, dá se říct, ve všem. Nechci tu loď úplně hejtit, protože že jsem samozřejmě neodehrál tolik her, ale myslím si, že to je další prostě ze nějakých jako takových jako Wargaming rozhodnutí, který prostě nějak nezapadají do celkového kontextu hry, protože proč mít tady obraný DDčko Daring, když můžu mít to samý z Grozovoje, který bude ve všem naprosto lepší, jako nevidím jako žádnou výhodu. Opravdu jsem nenašel absolutně žádnou výhodu tady té lodi například právě proti Grozovoje. Tak, to jsem se tady rozhejtil na zase pro mě aspoň nesmyslný jako uvažování Wargamingu, hlavně teda proč to nemá engine boost, je mi naprostou záhadou, že to mají všechny DDčka ve hře. Mají to i bitevky pro boha, mají to křižníky a najednou prostě jako torpedoborci to, co by měl mít jako celkem základu, prostě dávat nebudeme. OK. Škoda mluvit, mekneme se na nějakou živou hru. Takže hrajeme na mapě bojovníková cesta, matchmaking, čistě dá se říct desítkovej, je tady osmičková Massachusetts, osmičkový Čapájev, oni mají Bismarcka a Kutuzova, jinak jsou to veskrze samý desítky.
Takže já se samozřejmě ženu ke kepu, mám tady za sebou Čapájeva, takže tomu celkem se snažím věřit. A uvidíme, co z toho jako vznikne, no. Tady vidíte, že 36,5 uzle, teď jsem se teprve dostal, to půl celkem rovně. Takže rychlost opravdu žádný zázrak. Vidíte, i tady potom, nejenom z přístavu, ale i tady v živý hře, že ta loď je dost tlustá a vysoká. Já si tady samozřejmě připravuju nějakou únikovou pozici, protože nepřátelský tým má dva demoiny. Moskvu, takže tři radary ve hře, že jo? A nechcete být nachytaný takzvaně s kalhotama dole. A tady už mi samozřejmě kep se zastavil, takže já předpokládám, že tady bude nepřátelský torpédoborec. Pouštím si hydro, pro případ nějakých samozřejmě torpéd. Už svítím, takže evidentní, že tady je někde nějaká radarová mrcha. Takže já zase se rozjíždím dopředu, se schovat za ostrůvek. Nic po mě teda zatím nestřílí a tamhle vidím smoke, takže je jasný, že to dedečko je někde tamhle. Takže já posílám samozřejmě torpéda tím směrem. Ale bohužel musím zdrhat, protože jsem pod radarem, že? Nevýhoda samozřejmě toho, že budete posílat torpéda takhle po jednom, je, že se vám ten torpédomet nezačne přebíjet. Můžete to uspíšit klávesou F, která vám prostě přebije na půl vybitej torpédomet, což je fajn. Já jsem se rozhodl, že tady pošlu ještě nějaký to poslední torpédo, nějaký z druhé vlny. Ačkoliv to vypadalo, že ty torpéda tam měly celkem slušně na to DDčko, podle mě si popojil trošku víc dopředu. A já už jsem, jak jsem tam měl tu skalku, tak a viděli jste i ty hodně špatný úhly pro posílání torpéd, které jsou teda opravdu jako nic moc. A trošku tu potrhuje to, že prostě nejste úplně jako torpédový DDčko, no. Mrkneme se na DPMko, který je samozřejmě brutální. CV budeme i dávat nějaký damage. Takže já jsem si tady vybral Montánu k zasypávání. Bohužel jsem si ji svítil sám, takže samozřejmě žádný zázrak, ale všimněte si, že je CVE, mám tam nějakých 13 penetrací, 15 penetrací a 16 šetrů. Takže ani s CVE to samozřejmě nebude proti bitevkám a proti silnějším palubám, kterou zrovna Montana má, jako žádný extra zázrak. Co se týká třeba německých bitevek, který mají 50mm palubu, tak tam už to nebude vůbec žádný zázrak. Musíte se spolíhat spíš na zapalování. Případně střílet čumáky, který mají 32mm, případně střílet nástavby. Tak mě ho tady někdo zapálil, navíc někdo jiný, takže moje tady veškerá snaha byla celkem zbytečná. Zase si všimněte, 7 penetrací, 17 šetrů. Takže ačkoliv je vaše DPMko brutální, šance na zapálení celkem rozumná, tak vidíte sami, že ani dělově to žádný nějaký extra zázrak není, i když to IFHE mám. Celkem to bylo kolik? 56 zásahů za 10 000 damage. Nemyslím si, že by to bylo nějak jako extra úžasný. Navíc pokud si dáte modul na rychlejší reload děl, tak ty děla se netočí třeba tak rychle jako u amerických DDček. Viděli jste, že to teď celkem chvilku trvalo. Vidíte, že ani ty granáty nějak extra na plochu nelítají a už tady na těch 7 km nabírali celkem paráčky. Já už tady jako pomalu jako končí moje tady jako doba, kdybych asi tady měl úplně operovat, protože tamhle vidíte, že na druhé straně se žene celý nepřátelský, nebo ne celý, ale velká část nepřátelského týmu. My tady máme nějaká meseču se sača pájeva, to znamená jediný osmičky ve hře. Takže na této straně, tady jsem nepochopil, odkud přilečily ty granáty, nějaký zbloudilý. Já tady se samozřejmě snažím jako čekat na tu Montánu nějak a zkusit ho potrestat, až bude výjíždět. Jak jsem říkal, ten široký spread těch torpéd nemá moc smysl, takže jsem zvolil torpéda po jednom. Můžete celkem zahustit tu oblast, ale je trošku těžký
trošku těžký zase to jako udělat nějak rozumně tak, abyste opravdu něco trefili. Tady to není jako úplně jako design chyba, ale já to ještě úplně neumím, protože je to jenom novinka v britských křižníky zase jsem tolik nehrál, abych tohle to měl zmástrovaný, ty torpéda po jednom. Ale 10 torpéd vám jako můžete občas někoho samozřejmě překvapit, ale všimněte si, že ta Montana viděla, že Kutuzov dostal torpédo, takže Montana se celkem v klidu vyhnula. Vyhne se, myslím, že i těm posledním. Takže jako žádný extra zázrak pro mě. Navíc tamhle Moskva, že jo, která se samozřejmě nerozpakovala dát radar. A mě nezbývá nic jiného než zdrhat, protože 12 km radaru proti vašim 10-kilometrovým torpédům. Wargaming Logic zase ve své nejlepší podobě, že jo, navíc Moskva tam má evidentně modul na radar, který mají dneska už snad všichni hráči na svých desítkových lodích, protože dostat se k radaru už není takový problém, nemusíte samozřejmě spolíhat už jenom na super kontejnery, ale můžete si to koupit přes arzenál, že jo, za uhlí. A víc už toho času bylo celkem dost, aby to lidem vypadalo právě i z těch super kontejnerů. A jelikož tady nemám co jiného na práci, tak využívám ty úžasné role v uvozovkách britského obraného RDčka s patetickým 15-sekundovým smoukem, takže si nemůžete udělat ani pořádný cloud, obláček toho dýmu. Naštěstí ten dým trvá celkem rozumně. Víte, že kolik tam je? Minuta 33. Takže z toho smouku se chviličku dá střílet. Tak si pouštím hydro, protože tady byla samozřejmě šíma někde u toho Bčka, tak nechci samozřejmě dostat ve smouku torpéda, protože smouk je samozřejmě největší magnet na torpéda, který může být. Naštěstí se mozku zapálil, myslím, že mi zapálím znova, ale zase se podívejte. Je to desítkový křižník, samozřejmě, který má celkem dost pancíře, ale těch šetrů je tam na můj vkus trošku moc z JVE. 27 zásahů, 41 šetrů, tak to znamená granátů, který neudělal žádný damage. DPM sice obrovský, ale pokud vám jako 2/3 granátů nic neudělají a musíte spolíhat na vohingy, tak v tom nevidím zase nějakou jako extra výhodu. Jak říkám, mít tady v té samé bitvě grozovoje, tak si myslím, že bych byl vlastně se vším na tom o něco líp. Tady vidíte ten široký spread těch torpéd. Zase v vozovkách obraný torpéda. Sice pouštím z dosahu, ale vidíte, že tady žádný lodě tady nejsou. Naše, to znamená, očekávám, že nepřátelský tým bude pušovat dopředu. Tady mi trošku pomohlo ten lepší spot než keyring, kdy já jsem ho chviličku spotoval, že jo, a on se radši otočil a nešel po mně úplně. Tady jsem se rozhodl, že ten Kutuzov už by tady jako být nemusel s 5000 HPčkama, viděli jste 8 šetrů do osmičkovýho křižníku, takže jsem nabil HPčka, ty už jsou o dost lepší, tady v těch situacích, kdy vám samozřejmě lodi ukazují bok a spolehlivější a dávají celkem rozumný damage. Už jsem neviděl žádný hečkový nebezpečí, takže jsem si uvesl požár, to byla ještě Moskva, nebo se to po mně vystřelilo, ale každopádně zase v těch situacích, kde jsem byl, kdybych měl grozovoje, tak grozovoje s vigilancí třeba, abych viděl ty torpéda, tak si myslím, že bych měl toho damage už třeba 90 tisíc. Třeba do té Moskvy, že jo. Tu Montánu bych tam mohl krásně střílet. Jako, nevím no, obraný britský dedečko by Wargaming, který má jako brutální DPMko, jako pěknou šanci na zapalování. Ale ty děla ve výsledku pořád jako nejsou prostě nějak extra. Americký DDčka mají podobnou damage na granátu, ale mají větší ráži, takže nepotřebujete, že jo, IVE, můžete si to vyšetřit na rychlejší load torpéd. Mají sice trošku větší padáčky, ale zase pokud si na to dáte vigilance, nahradíte tam to anemický hydro, který máte tady.
No, jako řekněte sami, já z toho prostě jako, a vidíte to zase tu patetickou rychlost, 35 uzlů, že jo, než se někam dostanu. Na Chabarovská jako úplně si troufnu nemůžu, ten mě rozseká, že jo, na padreť, 8 děl, zase nějaký 4 sekundy v základu reload. A pokud tam to má postavený na děla, tak mě samozřejmě, jako že má, tak mě samozřejmě rozstřílí, že jo. A tak já se tady pokouším dostat k tomu Bčkovýmu kepu, třeba se mi podaří zastihnout ta Shima, na kterou samozřejmě šanci mám, velmi slušnou. Shima se vám samozřejmě neubrání, ale to je asi tak jako jednou z mála DDček, který se vám jako nějak extra neubrání. Protože německý DDčko si vás vyhydruje přes smoke, grozovoj vás ustřílí, s gearingem ten souboj úplně nevím, ale skoro bych, pokud ten gearing bude hrát dobře a bude před váma ujíždět, bude vás kajtit, že jo, tak vy ho moc jako dohánět nebudete. No, ještě bych řekl pravdu, souboj s gearingem jsem neměl 1v1, na to si s vámi počkám, ale troufnu si říct, že i takový gearing a tím pádem i panazijský dedečko s váma nebude mít zase takový problém, protože střílí podobně rychle. Myslím základní reload 3 sekundy, má podobný damage, takže hodně podobný DPMko. Máte o něco malinko lepší, ale jak říkám, asi to nebude prostě úplně nějaký jako zázrak. Tady ty torpéda jsem si měl možná nechat, protože mě mělo napadnout, že ten Chabarovsk asi nepojede úplně tady mezi ty kepy, že si bude držet vzdálenost. A byla samozřejmě trošku moje hloupost. A jsem se rozhodl, že ho trošku počochním dělama, jenomže samozřejmě Chabarovsk byl za ostrůvkama, takže jsem byl já, kdo ho spotil a nemůžu teď jako vůbec nic. Naštěstí teď bude chvilička, kdy ho uvidím, ale vidíte, že už zase na těch 6,5 km už to trošičku obloučkuje, není to úplně jako extra ideální, že jo. A tady ten souboj s Chabarovskem jsem tedy musel rychle vzdát, tak aspoň teda ten cap. Chabarovsk samozřejmě viděl, že jsem tady, takže si drží odstup. Nechce se samozřejmě nechat střílet zadarmo. Já si tady připravuju nějakou unikovou trasu přes ostrůvek, že jo, pošlu ještě nějakou salvu. Ale není to úplně žádný mega zázrak, co jsem tady předvedl s tím Chabarovskem. No a my máme hru celkem za sebou, nepřátelský tým už nemá nějak lodě na to, aby tohleto úspěšně otočil. Já Chabarovska samozřejmě hodně nebudu, protože on si tady může drenit 45 uzlama a já mám 32 teď na tachometru. A budu rád, když se dostanu na 35. Vidíte, že v otáčkách to jde až ke 30 uzlům a to si vás dožene v podstatě i jakýkoliv křižník ve hře. Celkem v pohodě. Takže pořád jako mám problémy najít jako v čem je tahleta loď jako jiná a unikátní a cože má být jako nějaký extra role, kromě toho, že pomineme ten nesmysl, který Wargaming tady ty lodi přisoudil v úvozovkách obrané DDčku nebo obraný torpedoborec. Já na něm nevidím nic obraného, já na to vidím jako celkem špatný DDčko. Protože jak říkám, Grozovoj mi přijde ve všem lepší. Pokud ho postavíte nějak rozumně, podobně třeba jako Deringa, tak jste rychlejší, máte AA baráž, máte heal, máte dalekovější rychlost, máte podobně HPček, máte podobný DPMko, o něco malinko horší, ale není to rozdíl, rozhodně to není rozdíl třídy. Máte výhodu, že vaše granáty lítají rychleji, na plocho, máte srovnatelný torpéda, máte heal, což je samozřejmě velký plus, kdy se s Grozovem dostanete krásně na 30 000 HPček, když budete dobře používat ten heal, že jo. A řekněte sami v komentářích, jestli se vám tohleto pozdává, jestli na té lodi jste objevili něco, co já jsem ještě neobjevil. Protože za mě to je prostě trošku patlanina a celkem jako po tom, co Wargaming poslední dobou předváděl s radarama, s novýma linema, kdy třeba nový americký lehký křižníky, hlavně Wooster, že jo, jsou až nesmyslně silný, přidávají další radary do hry a teď
teď tady dostanete takovýhle anemický DDčko se špatnýma tropérama, s nějakým jako DPMkem, kdy polovinu granátu rozšetrujete a zabijete si 4 body na DDčku IFHčkama. Jinak samozřejmě tady se snažím, že ho kepnout nějak, zase jsem vystřelil, až když bylo jasný, že ty sekundárky mě netrefí, jenom se kepnul, můžu se znova podívat na tu republiku. Ale hra je ve výsledku vyhraná, já jsem tady neudělal žádný zázrak, zase nevybral, měl jsem s tím lepší hry už, když samozřejmě, když máte příležitost, tak napálíte, nastřílíte, ale prostě není to za mě zase jako DDčko, který by bylo nějaký jako za A zajímavý, nic co by ve hře nebylo, jo, za B nějak extra dobrý, protože těch nevýhod na to, že máte dobrý DPM, je strašně moc. A nějaký hraní si na lovení Shimakazí, že jo, za kterýma většinou stojí radarový křižník a vy máte jako 2 minuty střílet dělíček, o minutu minimálně, tak jako není to extra žádný zázrak. Navíc tu Shimu, pokud bude hrát rozumně, bude mít radio location, který vy zase kvůli tomu, že máte 4 body na IVS, si nemůžete, abyste teda ty DDčka aktivně lovili. Tak pokud ta Shima bude dobrá, tak se vám bude vyhrybat a pokud ji potkáte, tak vám hodně rychle uteče. Hodně rychle, protože se dostane, že jo, až na nějaké 42-43 uzlů, zatímco vy se budete tady ploužit těma svýma 35-36 uzlama, protože samozřejmě musíte manévrovat. Tak Republika sice ujela přede mnou, před těma několika dělíčkama, který by jí pižlali hodně dlouho, já jsem na nějakých 100 000 damage, jedno torpédo. Mohl jsem třeba tady na konci si nechat ty torpéda na tu Republiku a ještě tam udělat nějaký damage, ale nepočítejte, že s těmahle torpédama budete nějak jako v těch hrách jako dělat nějaký extra damage, to rozhodně ne. Plnil jsem funkci obranního torpédoborce, to znamená kajtil jsem před nepřátelským týmem, snažil jsem se dělat to, co teda jako Wargaming říká, že by tady to DDčko dělat mělo. Ono teda ani nemáte jinou šanci kvůli té rychlosti, ale jak říkám, mít v téhle hře rozvoje, nebo Z52 klidně, já nevím, v podstatě zase cokoliv, tak si myslím, že bych na tom asi byl líp. Nenašel jsem fakt jako nic, v čem by jako tohle to bylo nějaký úžasný. Tak, hra končí, vidíte žádný zázrak, ale tohle bych viděl jako typickou hru asi. Když si budete dávat pozor na radary, nebudete dělat žádný jako nesmysly a budete teda se přizpůsobovat minimapě a jednat dle toho. Takže je to na vás, nezapomeňte, že to je to preview, takže dejte mi vědět, co si myslíte o Daringovi, ale hlavně mějte na paměti, že to je testovací verze, spousta věcí se může změnit. A za mě minimum, co by Wargaming měl udělat, přidat engine boost, protože bez toho si myslím, že to je absolutně smysl. Tak, to bylo všechno, díky a zase někdy čus.